Kolize jsem čekal asi tak hodinu, ale myslím, že se to dá vydržet. Chlapi dělají, co můžou a řidiči by měli být trošku klidnější. No. Některý předbíhají, některý ne, ale jinak to ujde. Doprava samozřejmě si občas postojí. Ráno dneska to bylo nějakých těch cca řekněme 15 km, v současné době už je to pouze 3,5 km s tím, že ta kolona pomalujících vozidel i trhaná na té slovenské straně, takže my se opravdu snažíme proto, aby všechny ty dezinfekční zóny naše policisté i s celní správou a působili maximální možném nasazení, tak aby jsme to urychlili s veterální správou, ty kontroly, tu dezinfekci a ty kolony byly minimální. My pro ně nejsme nebezpečí, tak ano. zachrání velké průzvy. Já sám... Vteřinku a jdem na to. Já jsem myslel, že...